Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně zaměříme na to, co by měl člověk umět, nebo co by se měl člověk naučit, pokud by začínal s AI dnes. Případně zkusíme dohadnout, jaké jsou ty nejzajímavější směry, které se teď v AI světě rozvíjejí. Takže pokud bych začínal s AI dnes, tak rozhodně první věc, které bych si všiml nebo na kterou bych se zaměřil, je nový GPT-4 model O, kde O vlastně znamená takzvanou omnimodalitu. Tedy, že GPT model umí text, nativně rozumí zvuku, nativně rozumí obrazu. Pokud se podíváme na schopnosti toho GPT-4O, tak zase posouvá ten AI, velký jazykový model, o velký skok dopředu. Protože mění interface. Doteď jsme si z GPT psali, případně když jsme na něj mluvili, tak nejdříve jeden model přepsal to naše mluvené slovo na text, potom si ho vzal GPT-4 Turbo a následně se to zase převedlo z textu na jazyk. Ale tím pádem se ztratilo spoustu informací, jako například barva hlasů, jak se cítíme a podobně. Ani GPT na to nebyl schopný reagovat. V případě modelu 4O už to půjde. Ten model jako takový je dostupný pro placené uživatele, je dostupný i zdarma. V případě placených uživatelů budou mít potom vyšší limity na využití toho nového modelu. Co ještě stojí za zmínku, tady ten takzvaný voice mode, to znamená schopnost vést nativní konverzaci s GPT nebo mu ukázat, na co se díváte a vést konverzaci o tom, co bude zpřístupňovat postupně. Takže zatím to není dostupné, ale aby jsme si ukázali, jak takový interface může vypadat nebo co od toho máme čekat, a GPT to zase posouvá na jinou úroveň, tak existuje AI, který se jmenuje Hume AI a nativně zpracovává jazyk. Je schopný z našeho hlasu odhadnout, jak se cítíme a potom nám odpovědět. A zase dát do toho nějaké emoce. Zajímavé na Hume AI je to, že on ty emoce potom generuje náhodně při té odpovědi, je to spíš, že by nám ukázal, co vlastně umí a co dokáže. Ale GPT-4 je potom schopný ten nový model držet kontext, takže má i konzistenci. Že pokud je naštvaný, tak dejme tomu bude naštvaný další dobu. Ale pojďme se podívat, jak vlastně Hume funguje, jenom ať máme představu, jak moc se ten interface posune dopředu, když to bude vypadat jako reálná konverzace. Teď jsme vlastně museli čekat, než se všechno převede, ale nový model to bude zvládat mnohem rychleji. Tak, pojďme se podívat na ukázku. Hello, how are you today? I'm doing well, thanks. What's on your mind today? I'm thinking about creating some content on YouTube. That sounds like a fun project. What kind of content are you planning to create? I would love to show people what to do or how to start with AI. Just give them some tips and hints. That's a cool idea. Got it. When creating content about AI, it's helpful to break down complex topics into easy to understand concepts. Sharing practical tips and hints can make the information more accessible and engaging for your audience. Good luck with your YouTube content creation. Takže viděli jsme, jakým způsobem vlastně to funguje. Viděli jsme, že to přesně odhaduje různé emoce z hlasu, že to do toho hlasu dává emoce a že ty reakce byly nesmírně rychlé. Takže ve chvíli, kdy tohle bude možné i s ChatGPT a bude to ještě lepší, tak to posune ten interface, jak vlastně se jako člověk můžeme s AI bavit a zadávat jí úkoly na úplně jinou úroveň. A trošku to přiblíží takové ty AI filmy ze Star Treku, kdy se bavili s počítačem a podobně. Tak, další věcí, na kterou je dobré se jako začínající člověk s AI zaměřit, je takzvaný projekt Pinocchio, neboli je to jakýsi spouštěč skriptů, kdy ty skripty připravili ostatní lidé, kteří pracují s AI modely, a ten skript nám ten AI model nainstaluje do počítače. A protože každý ten model často potřebuje specifickou verzi Pythonu, specifickou verzi knihoven a tak dále, tak Pinocchio za nás tohle všechno řeší a vytváří nám jakási virtuální prostředí a také se snaží potom třeba některé ty
velké modely sdílet. To znamená, když máme 3 programy, které používají stejný AI model, ve kterém jsou uloženy váhy té neuronové sítě, tak Pinocchio se snaží ho stáhnout jenom jednou a potom sdílet mezi všemi těmi aplikacemi. Takže za mě tohle je obrovská pomoc a obrovský skok, než například manuálně instalovat Automatic 111, tak v případě Pinocchia, na co jsme se podívali, nebo podíváme v nějakých videích budoucích, je to naprosto jednoduché. Další takový hodně populární topik, na který by se měl člověk zaměřit, jsou takzvaný GPT agent. GPT agent není nic jiného, než stavba frameworku okolo velkého jazykového modelu. Může to být GPT-4 nebo cokoliv jiného. A úplně zjednodušeně se podíváme, co to vlastně znamená na obrázku. Takže my jako uživatel zadáme úkol, čeho se má dosáhnout. To znamená, řekneme tomu GPT agentovi třeba naplánuj mi narozeninovou party. A teď ten model se bude snažit vlastně rozdělit ten náš požadavek na jednotlivé kroky. To znamená, ten model se ptá vlastně sám sebe, když bych chtěl naplánovat narozeninovou party, co bych měl udělat, jaký by byl prostě ten list úkolů. A jakmile tohle to zvládne, tak si to uloží do paměti a vlastně předá to tomu dalšímu agentovi, který je zase specialista, má kontext a je specialista na vytváření těch tásků a potom se to vloží vlastně do fronty úkolů a následně potom je tady ještě prioritization agent, který nám ty úkoly třídí. No a tohle to celé funguje automaticky, to znamená velmi zjednodušeně řečeno, ten model, ten velký jazykový model se vlastně ptá sám sebe, potom si něco ukládá do nějaké databáze a ukládá si kontext, protože dneska ty velké jazykové modely mají limitovaný kontext, i když samozřejmě ten kontext často přesahuje možnosti člověka, ale ví se, že nejlépe si ten model pamatuje začátek a konec toho kontextového okna, když to prostředek tam často dochází k nějakým výpadkům. No a pokud to máme spuštěno tímto způsobem jako agent, tak vlastně my jenom řekneme, co chceme udělat, jako by vám někdo v práci zadal úkol a vy vlastně si začnete vyhledávat informace, začnete se to učit a potom dosáhnete výsledku. Pokud někdo viděl ukázku Devina a jakoby softwarového inženýra, což je druh GPT agenta, tak asi tušíte, o co šlo. Oni mu prostě zadali, třeba vytvořme webovou stránku a on zjistil, musím nainstalovat webový server a pokud má přístup k tomu počítači, tak samozřejmě nainstaloval webový server, zjistil, v jakém jazyku to má naprogramovat, naučil si, jak to má naprogramovat a potom to vytvořil. Takže tohle je budoucnost a myslím si, že to má velký potenciál v tom nahradit i spoustu činností jako takové běžné programování, které není příliš kreativní, nebo běžné kontroly a security a podobně. Takže rozhodně tohle je něco, co by člověk neměl ignorovat a měl by se na to podívat. Pokud začínáte v AI nebo ve strojovém učení, tak rozhodně je dobré se začít učit alespoň základy programovacího jazyka Python. Protože v Pythonu se většina tady toho strojového učení a AI dělá, jsou tam na to vytvořené knihovny, je okolo toho ohromná komunita lidí a ohromné množství existujících knihoven. Takže Python, alespoň základy. Pokud si člověk instaluje různé ty AI modely, tak prostě bez Pythonu se víceméně neobejde, alespoň nějaká základní znalost. No a potom moderní framework, který vzniká pro třeba vytváření právě těch GPT agentů nebo testování velkých jazykových modelů, tak je projekt LangChain. To znamená projekt LangChain. Je dobré si projít, je dobré vědět, jak to vypadá. On má vlastně, je to takový framework, který vlastně nám umožňuje postavit nějaký nový program, potom pozorovat, jak funguje, nasadit ho. Je to prostě jednoduše framework, který nám pomáhá pracovat s velkými jazykovými modely.
No a poslední věcí, kterou chci zmínit v oblasti AI, co je dobré sledovat, je Perplexity, což je vlastně pokus vytvořit vyhledávací engine. My všichni asi známe Google, ale tady je snaha vytvořit vyhledávací engine, který bude schopný vlastně to vyhledat a potom nám vyfiltrovat a vytvořit správnou odpověď s pomocí velkého jazykového modelu. To znamená, pokud si to zkusíme, tak třeba se zeptáme, co je Perplexity AI, tak ten engine nám to projede, my si můžeme zeptat na doplňující otázku. Prostě je to mnohem blíž k tomu, jak se my lidé chováme, že za někým přijdeme, zeptáme se ho a on nám dá v tom kontextu odpověď. A pokud jste si všimli, co vlastně Google nedávno oznámil, tak i Google se začíná ubírat tímto směrem, že jeho vyhledávač bude vlastně používat ten velký jazykový model. Samozřejmě pro Google je trošku problém v tom, že pokud mu zmizí ten jeho klasický prohlížeč a neuvidíte všechny ty linky a odkazy a on vydělává ohromné peníze právě na reklamě, tak toto bude muset Google vyřešit. Nicméně musí reagovat na Perplexity, které po dlouhé době je poměrně zajímavým vyzývatelem hegemonie Google v tom vyhledávacím prostoru. Takže tak, to jsou věci, na které bych se, pokud bych začínal se já i dnes, rozhodně zaměřil a kde vidím budoucnost nebo ten směr, jakým se to bude vyvíjet. A budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa.